Tohle je Mace, nejnovější zbraň, která dokáže zabít Wardena, toho nejsilnějšího bossa v Minecraftu, na jednu ránu. A to díky tomu, že tahle zbraň dává damage podle toho, z jak velký výšky padáte. Ovšem získat tuhle novou zbraň je dost obtížný, protože ji můžete najít jenom na jednom jediném místě. A to ve Zbrusenovém dungeonu, který byl přidán do hry v nejnovějším 1.21 updateu, který si dneska poprvé zahraju. Tenhle dungeon, zvaný Trial Chambers, je extrémně chaotický, plný nebezpečných mobů, a to obzvlášť pokud hrajete na ultra hardcore obtížnost, jako já. OK, nejdřív vás musím seznámit s mým plánem. Jako první musíme získat speciální mapu, která nás zavede k nové struktuře Trial Chambers. Tam zajdeme a budeme doufat, že tam najdeme ty věci na vycraftění Maceu. No, tenhle plán má ještě několik dalších kroků, ale ty vám ukážu až pozdějc. Takže, zaletíme do vesnice. Bum, a potřebuji obchodovat s tebou. Teďka s ním potřebuji obchodovat, dokud mi neprodá mapu. OK, tenhle mapu neprodává. OK, tak musím obchodovat s jiným. Máme to tady. Trial Explorer Map. Potřebuji 8 kompasů. Ne, 8 emeraldů a 1 kompas. Bum! Máme to tady a... what? Kde přesně, že to je na té mapě? Nemělo by na té mapě jakože něco bejt? Je nějaký flek tamhle vlevo jenom? Ale počkat, na té mapě přece jenom něco je, to je nový kryt na telefon a nová podložka na myš, který najdete na siriacurry.store. Na obou těchto věcech je úplně krásný design tady z toho ultra hardcore světa, je tam několik staveb, který určitě poznáte, podle mě to vypadá fakt dobře. A pokud tohle není úplně pro vás, tak máme i kryt na telefon, na kterém je klasický Siriacurry logo. A nemusíte se bát, kryty na telefon jsou dělaný pro několik různých značek a hromadu jejich modelů, takže je dost velká šance, že tady svůj telefon najdete. Odkaz byl v popisku, nebo to je siriacurry.store. Budu moc rád, když si něco koupíte. OK, zkusím koupit ještě jednu. OK, koupil jsem ještě dvě mapy. Na téhle taky nic není. A na jednu jsem se ještě nepodíval, protože doufám, že třeba když se na ní podívám dál od spawnu, tak tam bude něco vidět. Protože v tomhle světě najít jakoukoliv novou strukturu je extrémně těžký. Jelikož v tomhle světě hraju už více jak 70 epizod, takže jsem toho tady dost prozkoumal. Už je tady prostě hodně vygenerovanýho terénu, obzvlášť v mém okolí. Takže odhaduju, že tenhle trial chamber bude asi tak 50 000 bloků daleko. Možná i víc. Takže se musíme připravit na opravdu velkou výpravu. Tak, navaříme si několik night visionů. Tak, doplníme jídlo. No a myslím si, že v mém kompletním netheritovém armoru s Protection 4 by to bylo možná až moc jednoduchý. Takže si vezmu speciální shulker box na novou výbavu. Bude to celý železný armor, železný meč, tahle kuš s piercingem 4 a několik šípů. A aby se neřeklo, tak si tenhle armor aspoň trošku enchantuju. Ať to vypadá dobře, Protection 1, Protection 1, Protection 1. Proč jich dala Protection 2, proč ne? Tak taky si vycraftím několik zlatých jablek, protože pokud nevíte, tak tohle je Minecraft ultra hardcore a moje životy se mi tady neregenerujou. A bum, tohle je moje kompletní výbava, kterou pak budu mít na sobě. A tady mám hromadu rachejtlí, aby jsme tam doletěli. Berem všechno a letíme do nedru. Konkrétně na střechu nedru, protože tam samozřejmě bude lítat lehčejc, a letíme směr severozápad. Tudy. No, jako budu upřímný, tenhle svět už má asi 10 GB na velikosti, takže už to je jako obří soubor. Takže no, snad toho dneska o moc nezvětšíme. Uvidíme. Tak, tady už jsme 2000 bloků daleko na střeše nedru, takže tady zkusíme udělat portál. Schválně, se na mapě se něco změní, až projdeme na druhou stranu. Popravdě nevím, jestli tyhle mapy vůbec jako fungují, protože na nich nic není. Z toho jsem taky docela nervózní. No nice, jsem v jeskyni. Počkat, tohle jsme přeletěli. Tohle taky. OK, tak to možná nebude tak daleko. Zkusím se podívat na tu... na tuhle mapu teďka. Tady to je vidět! Výborně. Tady to není konečně prázdná mapa. Tam dole, na té mapě vidíte. To vidět, to je ono. OK, tahle mapa funguje, ty ostatní asi ne. Tohle bude lehčí, než jsem si myslel. Díky bohu. Jsme to trošku přepálili. To jsem nečekal, popravdě. Jo, zkusíme dát portál tady. OK, ještě víc na jich. OK, tohle bude teďka taková typovačka, kde mám ten portál postavit, abych tomu byl co nejblíž. Já zase jako nechci jít úplně ke spawnu, zkusíme to tady. Pořád na jich? To je hrozně blízko, to je nějaký divný. Takže bych letěl už normálně, a ne přes nedr. Já se přibližu teďka ještě ke spawnu. Tohle je fakt jako kousíček. Já se hejbu. To je hodně dobrý. Teďka to zabočíme
Směr sever. Takhle by se měl začít načítat terén, já to úplně cítím. Jsem napjatý jak šandy, už to tam je. Tady to bude. A bum, tady to je. Tak si dáme poslední dobrou noc, než půjdem do toho. Vezmu si tady teda moji krásnou výbavu. No, už jsem fakt dlouho v tomhle světě nebyl, v celém železném brnění. Ale no, snad tady neumřu. Neměl bych přece. Ho nikdy nekopat pod sebe, obzvlášť, když nemáte dobrý armor. Oh, tenhle blok jsem ještě v Minecraftu neviděl. Co by to tak mohlo být asi? Oh, Minecraft Trial Edition. Už to slyším, jak se tam něco spawnuje. No, dám si zlatý jabko a jdem tam asi. Tak jo, jdem dovnitř. Oh, ten skeleton dává poison, opatrně. Dobrý, chcípnul. Tak jo, pojď sem skeletone, jdem dovnitř. Jdem do toho. Ok, tak tohle je hodně zajímavý dungeon. Dobrá, ty skeletoni jak dávají poison, tak je to dost... Co to tam je za poušny? Ale ne. Mě se tady pořád spawnujou. Chcípni. Dobrý, tady má armor. Ale ne, já tady umřu. Tady umřu. Opatrně. Zabarikádovat. Dobrá. Tohle není úplně ideální. Slowness poušny. To dostanou skeletoni, to dostanou. Ok, možná bych si měl vzít štít do druhé ruky. To bude asi potřeba tady. Ještě si vypiju night vision, ať no to tady vidíme. Vezmu si štít do druhé ruky. Musím myslet na to, že nemám totem, takže si dávat bacha. Nice. Trefa. Dobrý. Oh, už mi tady něco padlo. Klíč. Nádhera. Tak a tohle bude větší challenge, než jsem si myslel. Kolik se jich tady sakra bude ještě spawnovat? Dobrý, ty ugo, dva jednou ranou, krása. Ty jsi toho taky dropnul klíč, jo ways. Tyhle, ten poison je hodně otravný. Zvlášť, když se vám neregenerují životy. No dobrá, ale máme dva klíče. A tyhle klíče, já samozřejmě v tomhle updateu něco vím zase koupil, nejsem, že bych nic nevěděl. A tyhle klíče já můžu využít k tomu, abych otevřel tady ten trezor. Otevřu ho pomocí klíče a z něj může vypadnout nějaký dobrý loot. Máme tam nový štít, jo. Emeraldy, železo. Tak jo, dokud se vevnitř točí ten malý mob, tak se ještě budou spawnovat. Jak musím porazit určitý množství a pak se přestanou. A něco z toho vypadne. Přesně takhle. Co z toho máme? Speed potion, no. Nebudu si stěžovat. Tak, o, tamhle máme trezor. Můžu ho otevřít? Výborně, co z něj padne? Potřebujem, no, emeraldy úplně ne. A zlatý mrkve mám. Musím ho tady proskoumat. Tyhle čestky je úplně prázdný? Aha, počuvaj. Co je toto za podvod? O, tady jsou další místnosti. Tady ten dungeon je hrozně zajímavý. Tady ty místnosti jsou nadizajnovaný hrozně tak jako netradičně. Tyhle, to je hodně velká místnost. Tam jsou ale poison pavouci. To je můj hlavní nepřítel. Musím si mout na dálku. Máme tady zombíky ale. Jo, zombíci, pojďte sem, no. Jeden za druhým, zkosíme je. Pavouka si jim. Vypadnul nám klíč. OK, tak můžu jít zpátky. Tam byl ten trezor, takže ten si chci určitě otevřít. Tak tenhle trezor asi už znovu otevřít nemůžu. A tenhle můžu. Šípy, nice. O, kniha. Mending. To by se mi hodilo dát na štít. No dobrá, máme jeden honey bottle. No, vypijem to. Tak a pořád jsme nezískali ani jednu věc, kterou potřebuji na vycraftění mace, takže zatím teda, jako dobrý, ale co se týče mýho plánu, nic moc. No, tam jsou pavuci. Cípni. Ne. No jasně, samozřejmě, že mě na poison na 12 sekund. Je tohle obří struktura. No dobrá, sem půjdem potom. Tady jsou pavouci, nice. Cípni. Tamhle vidím trezor. Dobrá, co máme tady, sněhový koule. Tohle je reálně nějaký bludiště. O, tady bude ten nový mob, mám takový pocit. Je tady! Máme ho tady! Breeze! No jasně, to je větrný mob, který na mě hází jeho větry. Prostě používá vítr, aby mě tady odpálil úplně do nebes. Vcípni! Výborně. Máme achievement. A máme breeze rody. Nádhera. To je jedna z věcí, který potřebujeme. Nemůžu na ně použít ty poison šípy? Jestli na ně bude taky fungovat? No na tebe určitě. Yo, guys, on! Odpalil ten šíp na mě. No jasně, to je větrný mob, to dává smysl. Pojď sem. Cípni. Ok, máme breeze rod další. Krása, ono to je jako blaze rod, že jo, ale jen breeze rod. Tak máme trezor, nebo klíč, tak otevřem trezor. Co tady? Diamanty? Šípy? Kniha? Ok, co máme za knihu? Bane of Arthropods 4. Úplně k ničemu. Tady máme klíč, ok, výborně, tak si otevřeme. Který trezor otevřem? Tenhle se mi líbí. Pojď něco dobrýho. Taky máme jednu věc, kterou budeme potřebovat. Ominous bottle. Nebo bych měl možná říct. Ominous bottle. Že tady to je strašidelný potion, který já vypiju, až to tady všechno projdem. To pavouk. Já se tady na ně vezmu tady to.
Dám si speedku, já ti můžu utíct. A počkat, to je normální spawner, to nechci, to zničit. Dobrý. Mě to došlo. Já na to koukám. Mě ty spawnery jsou speciální, že jo? Ty, co, ze kterých pak padají ty klíče, který potřebuju. Pojď, klíč, nádhera. Kam to vede tady? Ježiš Maria, tohle je masivní. O, OK, tady to bude boj. Tak, tak, o, nádhera, ty on mě schodil. No, výborně, i když mám štít reálně. S tom neubráním. Ty vogo, OK. OK, už to tady začíná jít do tuhýho trošku. Otevřeme si trezor. Něco tady bojuju. Novej hudební disk, krása. Máme jednu ze vzácných věcí, který jsem chtěl získat. OK, tady z těch blízrodů, ale já vám ukážu, nejen že se z nich kraftí mace, ta nejlepší zbraň, ale já z nich můžu vykraftit i wind charge, což jsou ty věci, co střílejí ty tornádo mobové. Pomocí nich se můžu odpálit, okay, přímo do střely skeletona. Dobrý, sejmím skeletony. O, ale kde pak se ty schováváš, kamaráde? No, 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 mě se neschováš přece. OK, tady máme trezor, hodíme tam klíč. Počkat, to nejde vlastně, tohle je totiž speciální trezor. Do tohle trezoru potřebuji speciální klíč, který získáme později, ještě tady projdu, abych se ujistil, že mám všechno prozkoumaný. OK, tak tohle je brutálně dobrý loot. No, tady máme bolt template, OK, to už máme. Máme dva další bad omen potiony, krása. Efficiency 5! Tak to je crazy. Teďka, už jsme tady úplně všechno vylútili. Ale pořád nemáme to, co potřebujeme. Máme jenom jednu část a to je ten breeze rod. Ještě potřebuji jeden hodně vzácný item, který se jmenuje heavy core. Což je v podstatě hlavní část toho kladiva. Takže odjedem odsaď. Vykopem si takhle tady menší díru. Bum, přestrojíme se zpátky do klasického vybavení. A půjdem zpátky dovnitř. OK, až se beru krumpáč. Ale nejdřív se vypiju tenhle potion. Tenhle potion mi totiž dá Bad Omen 2. Což pokud nevíte, je ten efekt, který aktivuje raid normálně ve vesnici. Ale já když s tímhle potion efektem vejdu do těchto místností, tak dostanu, oh no, já jsem to nestihl vysvětlit, tak dostanu Trial Omen, což tenhle dungeon udělá mnohonásobně těžší. What the fuck? Co to sakra bylo? Proto jsem si vzal můj normální armor, protože už se tady s něma zahrávat nebudu. Už prostě dostanou rovnou, co si zasloužej. Pojďte sem, hoši, no. Už mají diamantový armor? On má diamantový armor. OK, no dobrý, teďka už tady začne být šílený. No jasně, už tady spawnují mnohem víc. Proč jsou tady silverfishky? Pojď sem. Pojď sem, ty chcípáčku, pojď sem. Neutíkej, dobrý. Máme 12 breeze rodů. Ještě, že mám looting na meči. Tak jo, tady to jako mohl bych na to jít se železným armorem, ale nechci tady umřít. Takže nebudu se tady zahrávat. Výborně, máme ominous trial key, což je ten lepší klíč, kvůli kterým to teďka dělám. No, ježiš, on je hrozně otravnej. On si se mnou zahrává tady. A tohle není žádný vtip. Ty dostaneš prostě. Tak jo, teďka můžeme otevřít tenhle speciální trezor, ze kterého by měl padat ještě lepší loot. Ty jo, OK, všechno dobrý, tady máme diamanty, Bad Omen 4, piercing 1 kuš, nádhera, ty jo. OK, jdeme dál. Tady zábava teprve začíná. No, čestky se asi nedoplní zázračně. No, pojďte sem, chcípáci. Oni mají meče železný a diamantový armor. Oni si fakt nezahrávají, hoši. Já mám strenčku, díky moc, kdo mě to hodil, ale díky. Dropnul klíč, yes, dropnul klíč. Další strenčka, oni mě tady pomáhají, jo. Ta strenčka mi fakt pomohla, jo. Nevím, proč mě tady tak pomáhají. Tak kolik se jich tady spawnuje? Tady ještě někde jeden pavouk. Tady nahoře. Jo, tady jsou hoši, no jo, ten stylový armor, co má ten zombík na sobě. To nebude určitě levný, ale to, co mají ty hoši na sobě. Cípni. Ale máme jeden klíč, jeden máme, takže můžeme jít sem. Otevřít tento vault. Enchantovaný zlatý jabko! Tak toto, dámy a pánové, toto je krásné. A máme flow armor trim, krása, už můžeš vypadat stylově jak ty zombíci. Tak jdem do téhle místnosti. No, tady je hromada pavouků, no jo. Tak budem bow spamovat. Není můj look na ně. No. Já je tak nesnáším. Já reálně si dám enchantovaný zlatý jabko na to kašlu, prostě si ho s ním. No jak sem, pojďte, hoši, no. Už jdu do nich, máme enchantovaný zlatý jabko, tak sem, pojďte. Mrchy malý. Ups, to vypípnout. Ty už tady vidím ty pouštně, jak se spawnujou, to je hrozně hustý, jo. Tohle je jako nejlepší struktura, co Minecraft přijal do hry, tady je tolik jako zajímavých věcí. Není to prostě jenom spawner, za kterým vyludíte česky a zničíte ho a pak jdete dál.
tohle jako reálně. Reálně dungeon. Rád bych šel do nějaký obtížné místnosti. Máme tady někde něco? Já musím tam nahoru, už vím, kudy. OK, už to tady začíná být celkem zajímavý. Pane bože, co se tady sakra děje? Jak to, že hořím? Proč je tady slime? Tady už to začíná být nějaký chaotický. Kolik je tady sakra poušnů? Cípni. OK, no, zlatý jabka došly. Už musíme pít poušny. Sakra, co se tady děje? Tady to je úplně chaotický. Slime zabít, dobrý. Tady malý vlastně nic nedělají. No, sebrat klíče? To já mám ten nový potion efekt, oozing, to spawnuje ty slimy. Nejenže tady nový dungeon, je tady několik nových potion efektů. Jeden z nich právě mám. Ty brambory z toho droply, no tyjo, to se... Já se nemůžu udržet nadšením, až si tady ty brambory dám. Já se na to hrozně těším. Pojď, dropni klíč, já už to potřebuji do tady... Ne! Já potřebuji, abych už tady získal tu věc na ten maze, protože jestli ho tady nezískám, tak možná budu muset najít jiný dungeon. Já to úplně nechci, jo. Tady máme, hele, speciální trezor. Tak ho tam dáme, ten klíč, a pojď, dropni to. Enchantovaný zlatý jabko, krása. Ne. No, jelikož hledání tady toho posledního itemu, který potřebuji na vycraftění mace, se dost protáhlo, tak to tady urychlím. Jakmile jsem všechny moby v tomhle dungeonu porazil, tak jsem šel pryč, zkusil jsem si znovu vypít potion a znovu jít do dungeonu, jestli náhodou se to znova nespustí, ale nespustilo, takže jsem věděl, že budu muset najít další. Vrátil jsem se domů, koupil jsem si další mapu a šel jsem do dalšího trial chamberu. Ten jsem celý vylutil a item, který potřebuji, heavy core, jsem pořád nezískal. Takže jsem se zase vrátil s prázdnou domů, koupil jsem si další mapu a tentokrát už jsem mě štěstí. Ale usmál. No, máme to. To je ono. Heavy core. Ježiš Maria. Okay, 2 hodiny, no. Chvilku to trvalo. A teď tady máme heavy core a máme tady breeze rod a můžeme vycraftit mace. Máme tu zbraň, krása. Je to obří kladivo. Tak a teď vám prozradím další kroky mýho plánu. Další krok plánu je na tenhle maze dát úplně všechny nejlepší enchanty. Tak, abych s ním dával co nejvyšší damage a taky, aby měl takovou jednu tajnou schopnost. Ale nejdřív se odsaď musíme samozřejmě vykopat a zaletět domů. Tak, máme noc, tak můžeme maze asi otestovat. Okay, otestujeme ho, jak je neenchantovaný. Schválně, hele, no. Pokud jste o téhle zbraně ještě neslyšeli, tak asi se divíte, proč říkám, že to je nejlepší zbraň v celém Minecraftu, když má jenom 6 attack damage a můj meč má 8. Tahle zbraň totiž je dobrá v tom, že s čím větší výšky já skočím, tím větší damage dám. Takže já se vystavím nahoru a teď to sledujte. Bum! Zombík umřel na jednu ránu a tady ty hoši úplně odletěli. Podle mě, když si vezmu elitru, a teď tady někoho prostě sejmu, na někoho dám prostě útok z nebes. Creeper! Jak když toho moba totiž hitnu, když padám, tak nedostanu pak full damage. Takže se musím trefit, abych přežil. Co Enderman? Na jednu ránu. Pojď sem. Ne! OK. Dobrá, no. Asi bych s tím měl být trošku opatrnější. Já vlastně mám tady to, počkat, proč to dělám takhle? No, cípni. Nejlepší kombo. Tady ten Wind Charge plus Mace a všichni moby dám do ránu. Takže už takhle je ten Mace dost silný, ale ještě může být silnější pomocí enchantů. Takže je čas letět domů. Tak, jsme zpátky. Koukneme se ještě na loot, co jsme vlastně získali z toho všeho. Ta vypadá solidně, máme mending, který dáme na ten maze. 30 diamantů, hromada slime bowl. Máme tady ty dva nový smithing template. Ty máme hudební disk a ještě mám jeden. Tady mám ještě jeden hudební disk, takže jsou dva nový, tyjo, to jsem ani nevěděl. Máme tady i enchanty, ale který se nám budou hodit. Density, to je enchant právě na maze. Mám tady density breach dokonce. Multishot, ok, ale odzkoušíme ty hudební disky nejdřív. Dáme jako první creator. Tohle začíná zajímavě, jak nějaká ukolébavka. Ok, já nepotřebuji teďka usnout, takže dáme ten druhej. Dobrý, tenhle je na probuzení, no. Ok, tenhle zní líp ze začátku.
Ok, teď se mi docela líbí. Výborně, takže hudební disky uložíme do čestky s hudebníma diskama. Dobrá, ještě mě zbylo 8 tady těch klíčů, reálně těch klíčů padala úplně hromada, ale nebyly tam prostě pak ty trezory, no. Tak jdem se podívat, jestli to můžeme enchantovat, nebo jestli ty enchanty na to musím nějak dát. Jak to vlastně funguje? Density 4! Ok, to je dobrý. Mám density 4 už jedna a maximální level density je density 5, takže tady to by se nám hodilo. Tak to tam dáme. Ale ještě potřebujeme jeden speciální enchant na mace. Jo, na mace, kdyby se zeptali, jako je to zbraň, ale sharpness tam dát nejde. Bo vidíte, sharpness prostě tam dát nejde. Ale šel by tam dát enchant třeba jako Bane of Arthropods 5, nebo něco takovýho, ale to mi nechcem. Tenhle enchant je dobrý v tom, že za každý blok, který padám, tak to dá větší damage pak tomu mobovi, takže v podstatě je to jako sharpness, ale ne tolik, no. Pak je tady ještě ten druhý enchant breach, který jsem získal, jo. A ten je v podstatě, že snižuje efektivitu armoru, jenže já to proti hráčům používat nebudu úplně, že většinou ty mobové, se kterými tady bojuju, tak armor nemají, to se hodí asi spíš do PvP, takže pro mě je rozhodně nejlepší enchant density. A ještě potřebuji jeden speciální mace enchant, schválně se mi padne, hele. Nepadlo to. Ok. Aha. Já tenhle enchant nemůžu získat z enchant table. No nevadí. Zkombinujeme density na density 5. Ok. Boom, dáme to tam. Dáme tam i unbreaking, dáme tam i mending. Ok, enchant, který potřebuji, se jmenuje Windburst. A tady píšou, že ho můžu získat jenom z Ominous Vault, což je ten trezor, jak vidíte. Takže jdeme do dalšího trial chamberu. Oh, konečně! Windburst 3, no. Reálně, už můžu prostě vycraftit další dva macy, možná i víc, ne? Jo, ještě 4 celkem můžu vycraftit další, pane bože. Tohle je tak vzácný. Ano, už je teda nejvyšší čas zaletět domů a udělat ten nejlepší mace. Takže, na mace teda přidáme ještě Fire Aspect 2, protože ten tam taky můžeme dát. A ještě legendární enchant Windburst 3. A tohle je oficiálně mace s těma nejlepšíma enchantama. A možná se ptáte, co dělá enchant Windburst 3? No, je to jednoduchý, to vám ještě ukážu. S tímhle enchantem, když skočím na moba a hitnu ho... Okay, musím skočit líp. No, vyletím nahoru a prostě skočím na tohle prase. Tak sledujte to. Bum, mě to odpálí. A můžu hitnout další. A pak až doskákat do řeky. Tak to jsem stal za achievement. Udeřit ránu, která dá 50 srdíček damage za použití mace. 50 srdíček jsem tomu prasetě ubral. No čuníku, můj kamarád dostal pořádnou ránu. A tohle využijem teďka na Vidra a na Wardena. Takže začneme asi Vidrem, ten je podle mě slabší. Myslím, že má méně životů než Warden. Takže tady Motisal, ty si s tímhle dokážu zabít oba nejsilnější moby v Minecraftu. Takže Vidr bude jen taková příprava, pak to reálný půjdem na Wardena. Mám tady někde ty hlavy? Já si myslím, že jo, teď jsem na to stavil farmu. Tady je 12, no jo. Takže máme několik pokusů. Tak jo, meč necháme doma, není potřeba. Luk taky, necháme ho tady v shulkerboxu. A jdeme na to. No a kde jinde udělat fight, než prostě tady. Tady už jsem bojoval reálně s několika vidrama v téhle sérii, takže to tady prostě uděláme. Už to tady je trošku zničený ten terén, ale to nevadí. Protože já stejně ho spawnu, vyletím nahoru a pak se na něj schodím prostě jak atomovka. Se spawnuje kluk, já letím nahoru, snad to zvládnu, mám totem v druhé ruce, možná jsem se měl vzít ještě jeden. Vyletím fakt vysoko, ať mu dám prostě co největší damage. Tak jo, dávám si chestplate a padám dolů. O, kam to letí, kam to, kde to je, kde to je? Sakra, on úplně zmizel. Okay, nehejbej se, nehejbej se, nehejbej se. On uhnul, sakra. Jo, teď jdu na něj z velký vejšky, teďka už neuhne, tam zabíjí koně. Teď je po něm, teď je po něm, teď je po něm. Ne, můj totem, ale ne. Já nechal můj shulkerbox doma. Ale ne. Ok, Vidra, dej mi chvilku, no. Co to nebude tak jednoduchý, jak jsem si myslel. Mohl docela trefit se, když padáte tak rychle, je docela těžký. Tak jo, máme pár totemů, pár pokusů. A jdeme na to, kde je ten chcípák? Ok, yes. Jde po mně, jde po mně.
To bude stačit, myslím, ne? Kde? Tamhle. Pojď, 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 pojď! O! Je po něm! Okej. <Okay. laughs> Já jsem si chvilku říkal, že jsem zabil, ale jo, na jednu ránu! Tohle je šílený. Okej. Okay. Tak a víme, že to funguje, ale Vidr má asi jenom polovinu životů, co má Warden, takže na Wardena budu muset být ještě vejš. Zaletíme domů a připravíme se teda na velkolepé finále. Okej, okay, ještě ale než půjdem na Wardena, tak bych se chtěl podívat na další nové věci, které jsou v tomhle updateu. Jedna z nich jsou nový obrazy. A myslím si, že to by se mě tady docela líbilo, protože tamhle ten obraz tam úplně nehodí. Myslím si, že bychom tam mohli dát nějaký jiný. Tak schválně. Stay něco nového. Okej, okay, tohle všichni znají. Nový obraz. Okej, okay, tohle je reálně obrázek z toho texture packu, co tam dřív byl. Okej. Okay. Zajímavý. Ještě něco zajímavého? Okej, okay, what the fuck, co je tohle? Okej, okay, nějaký hodně temný obraz. Dobrá. Tohle se mi docela líbí, to jako se podle mě sem hodí, je tam ta hlína, že jo, tak se to hodí do mýho domu z hlíny. Nevypadá to, že máme jenom tohle na výběr. Co kdybychom trošku zmenšili formát? Ty nový obrazy jsou hodně podivný. Okej, okay, okay, tohle je trošku strašidelný obraz, no se podívám z dálky, tam je nějaký kostlivec a nějaká žena. Nevím, jestli tohle chci tady mít, to je trošku strašidelné. Ok, dáme sem ten Minecraftový, ten se sem podle mě hodí úplně hrozně dobře. Tenhle, to je krása, ten se sem hodí. A ještě myslím si, že tady mám ale další obrazy, ne, v tomhle baráku. Tak je půjdeme zkontrolovat, jo, tady máme. Schválně, obměníme i, co je tohle, sakra? Potřebuji tenhle rozměr. Na koni je zde, co tady necháme, to se mi líbí. Tak, co tady nahoře? No, růže jenom, dobrá. Tak, dáme tam růži, trošku tady vylepšíme to umění v celém baráku. Tak, ještě někde mám obraz? Jo, tamhle ještě obří obraz prasete. Okej, okay, tady ten bychom možná mohli zmenšit na jiný formát. Okej, okay, když bych ho dal takhle, 3×4, tak bychom mohli mít tady ten modrej, anebo pak tu ženu. A tu dáme semka nahoru. Tady to vypadá podle mě docela v pohodě. Tak, s těmhle obrazem to tady teďka vypadá podle mě mnohem líp. A dost jsme tady to umění updateli v tomhle baráku. A ještě než půjdeme na toho Wardena, tak bych se rád podíval na tyhle nový věci ještě. Co jsem tady získal? Armor trimy a flow. Co je sakra flow banner? Ok, to je jenom takový závit. To vypadá ale celkem zajímavě. Jako proč ne? A co ten armor trim? To je podle mě ten, co měli na sobě všichni ti mobové, se kterými jsem bojoval v těch čembrech. Hlavně, který bude vypadat líp. OK, ten není špatný, co flow? Ten vypadá podle mě líp. Okay, tohle je takový divný, to si úplně nelíbí. Zajímavý. Používat to asi úplně nebudu, ale... OK. Tak, konec zdržování, jdeme na něj. Naštěstí nemusíme chodit do žádného Ancient City, někdo ho lákat ven nahoru, aby se na něj mohl skočit z velký vejšky. My tady Wardena už máme chycenýho tímhle směrem, teda doufám, že nezdrž zpátky do Nedru. To bylo blbý trošku. Ale tamhle v té krabici by měl být Warden. Jo, je tady. Ok, tak jdem na něj, prostě vyletíme vysoko a sejmem ho. To je všechno. Pořádně vysoko, hele, tady ten on nikam neudeče, že bych to snad měl zvládnout. Jak vysoko, jsem aspoň 500 bloků. No a dáme 600 pro jistotu. Už ani nevidím dolů, ale vím, že je tady ten beacon, takže jsme tady správně. Toto bude hrozně těžký hitnout, ale jakože brutálně těžký. Kde je tamhle? Si tuhle dám na poprvé. Tak jsem dobrý! Warden na jednu ránu! Pomocí toho nejlepšího mejsu. Wow, ten neměl šanci. Ten dostal pořádný dělo mezi oči. Jenom tohle si podle mě zaslouží dát like. A to je všechno tady z toho videa. Naschledanou.